No, takže druhý díl. A teda... Mám si hrát tohleto, ale já to nebudu hrát. Adi. Takže už jsem Adi přesvědčila, musí to být v pusti maximálně 5 sekund. Dohodli jsme se, ale žvíka to teda nebudu. Takže to si vem. Co to je? Ale oni to... Jsi jsem říkala, že to chutná jak nějaká sešenka. Já jsem to už měla. 1, 2. Chutná ti to? Ono to tady chrustá. No vidíš, je to. Fuj. Počkej, dýchni na mě. Úplně granule. Jí smrdí jak lakina vždycky z pusy. Já už to nemám, já jsem to snědla. Ano, vidíte, kdo chcete vyzkoušet granulu, prostě vyzkoušejte. Fakt jakože na tom nic není, teď jdu já losovat. Áďa nekončí s tímto videem, že by se naprdla, ona to jde vyplivnout. A já tady losuju. Dívám se tam na svoji tu fotičku. Mám osudové kolo. A budu počkat. Už jsem zpátky a je to teda hustý. Mám. Otočka? No, otočím. Otoč. Třešeň. Dobrá, budu to žrát, no a co? Vždyť je to konec konců docela dobré, no. Až zdravé. No. Na mě moc třešně nechutnají. Třešnička? Byla rudá úplně. Já si vždycky připadám, kdyby v tom byl čer. No dobrá. Počkat, já vám něco ukážu. Tak nic vám neukážu, z téhle to nejde. Chtěla jsem vám ukázat tak jakože krvavé zuby. No ale nejde. Ale já ho vyhodím, protože já nechutná. On je osporná, ona je kyselá hrozně. Já nechápu, jak někomu nemůže chutnat třešeň. No, takže teďka Áďa. No, ale už víte, co na ní říkám. No, neví, protože my jsme... No a jako poslední, tak mám česnek. Jste rádi? Uvidíte Ádinu reakci. Já to celé žrát nebudu. To je hodně česnek. Musíš. Rozkousni to a hned si dej vodu. Počkat, ale já tady mám už málo A furt vody. spí. Tak. Si ode mě půjč pak. Jo. Ne, jakože pij tuto a pak si to rychle vymění. A musíš zaraz. No, takže čtvrtinu z toho a pak další. Pij! A spolkni to. Já teďka to Ádě prozradím, jak jsem to já udělala. Že Ádě se toho dělá špatně, takže to nebude. Víte, jak to máte dělat? Ádě to totiž dělala úplně špatně. Ona to rozkousla, pak se napila a pak to ještě dál kousala. Ale to se má dělat tak, že to kousknete, pak se napijete, abyste to rychle spolkli a pak pijete. To je to jako těžké. No a teda tohle by bylo celé. Ádě teda měla granuly, česnek a já třešeň a bujon. No, doufám, že se vám tohle video líbilo. Bylo to trochu víc napínavější. A taky hnusnější. Ale to vůbec nevadí. Ádě, to je tvoje odpalta. Fuj, to smrdí úplně. Smrdí. No a teda celý díl. A zatím. Ahoj. Ahoj. Podívejte se na první kanál. Video. Ahoj. Díl. Ahoj. Ahoj.